Takže krásné dobré ráno, dámy a pánové, já vás všechny zdravím tady na studiu Morava a v pořadí vám přináším druhý příspěvek s tímto výbušným tématem, o kterém jsem mluvil posledně, protože se zase začínají lidi různé zajímavé věci, o kterých byste možná taky měli být informováni, pokud budete chtít a pokud budete mít zájem. Psalo mi spousta lidí ohledně toho, co se vlastně to dělo na tom našem setkání a podobně. A já jsem nechtěl o tom mluvit, protože tak nějak mám na srdci to, aby ty účastníky, kteří tam byli, tak trošičku vlastně jsme je chránili a drželi stranou. Přijde doba, kdy vám to všechno řekneme tak, jak to bude. Padne to i jejími slovy nebo slovy těch účastníků, ale dejte nám ještě nějaký čas. A my vám to potom vysvětlíme, proč k tomu, proč to takhle, proč děláme takové okolky, jak se dá říct a proč tak dlouho trvá. No nicméně, můžu vám říct, že všichni ti lidé, kteří na tom kurzu byli, tak mi píšou. Možná, že jste zaznamenali, že někteří psali pod to video, a můžete si z těch příspěvků dělat samý obrázek, co asi prožívali, jak to cítili. A to nejsou ty interní pocity, možná vnitřní, které vám oni napíšou nebo které napíšou soukromně. A ty samozřejmě o těch můžu třeba tak trošku mluvit, ale nechci zveřejňovat úplné, úplně to, co se děje. V každém případě se ukázalo jedno. A toto, to, že... Ta technika, pro kterou vlastně jako kdyby ti lidé přijeli, přijeli ji převzít, naučit se ji, takže nebylo vůbec to primární, proč tam přijeli. To jsme začali pomalu rozpoznávat už tam, ale ještě jsme z toho nebyli moudří. No nicméně s tím týdenním odstupem, co ten kurz vlastně skončil, tak ta představa nabývá konkrétní forem. A ukazuje se, že zkrátka ti lidi jsou jiní. A že ti lidi tam nepřijeli jenom používat nějakou regresní techniku, ale víceméně proměnit sebe a promíjet nebo proměňovat ty lidi, s kterými se potkají. A to světlo měl takový šalamonský plán, že vlastně každého z nich přetvoří na takovou míru, že vlastně on ponese tu pochodně a bude na to světlo dál a dál a dál. A když si vezmete, jakou geometrickou řadou to jde, tak je to úžasné. Já tady dneska budu mít pro vás takové dva příspěvky, které doufám, že jim to se odpustíte, že jsou namluvené a tím hlasem, který, prostě je příjemný a já bych to určitě takhle, jako nechtěl jsem to prostě číst, chtěl jsem to, aby to bylo jiným hlasem, aby to tak jako trošku evokovalo vás a možná taky trošku provokovalo, ale nicméně to, co se děje s jednotlivými lidma, to, co se děje s námi, se všemi, je zvláštní. V každém případě to slovo zvláštní je možná velice lehká forma toho, co se dá vyjádřit, protože já, když to pozoruju sám na sobě, tak opravdu se dějou věci, které jsem si vůbec jako nedovedl představit, jak, jak rychle je schopno to běžet, protože potom ta, pokud se stanete takhle, jako že přijmete to pozvání a stanete se nezávisle na financích, prostě tím předavatelem něčeho, co teďka ještě nebudeme pojmenovávat, ale vy každý si můžete ten svůj názor udělat sami, můžete si k tomu, můžete si tomu ten přívlastek dát každý, tak jak to budete cítit, tak vám najednou se vám začnou všechno, se vám začne měnit, ty smysly se vám začínají prostě absolutně zostřovat. A hlavně je zvláštní, že já jsem to poznal na sobě a potvrdil mi to nezávisle na sobě několik lidí, že to okolí na vás začíná reagovat úplně jinak. Jo. máme představu, proč k tomu jako došlo, co to je. Ale nicméně nechám si to ještě na to globální vysvětlení, až které vám přinesu, předpokládám tak za nějaký ten možná týden, deset dnů, už, bych to, už by to mohlo jít ven. A Chci vám říct jenom jednu věc, že teďka mi psalo spousta lidí a hlásí se jako kdyby na ten kurz, který tak mění lidi. A teď se, teď mě překvapila jedna věc, protože oni se hlásili lidé, kteří říkají, no ale my nechceme dělat regrese, my chceme třeba působit na určitou skupinu lidí děti třeba, protože jsou to třeba učitelky a podobně. Protože ty děti jsou tak nezvladatelné prostě mají takové problémy a je to šance něco s tím udělat. A přátelé, tohle je přesně ono. To je, ten, to, je to vystížení toho, že jsou tam lidé, kteří prostě zkrátka rozjedou se do celého světa. A já jsem si vždycky říkal, jak to bude jako do celého světa, když nám to bylo řečeno, že to rozšíří, jako to jako přijedou lidi nějak, nějak zvenku a podobně. A teď, protože se mi hlásila jedna paní z Austrálie, tak jsem říkal, aha, takhle, ale vůbec ne. Je, vemte si třeba, že jedna z našich kolegyň je prodává zajezdy v cestovní kanceláři. A každý, kdo tam přijede, tak vlastně se s ní jako potká a částečně jako kdyby to na něho přejde. Já jsem říkal, že to, jakože to úplně neuvěřitelně ty bytosti lásky a světla vymysleli, <laughs> protože na konci tam byla Pana Maria a Ježíš, takže kdo máte, kdo, kdo jste, kdo máte Mariánskou úctu, tak Pana Maria tam taky byla. Můžu. Mám ten příspěvek nebo mám ho svoleny e, určité části z toho pustit, takže určitě vás o to nepřipravím, ale uvidíte, co tam říkali těhle dva a budete překvapení, z jakou otevřenosti přišli a jak vnitřně a interně prostě tohle nádherně pojmenovali. No a, a ti lidé pojedou do toho světa, budou vlastně, pojedou na to svoji dovolenou a přijdou a vlastně budou se tam stýkat v těch různých destinacích, zemích a podobně. No a teďka mi ta dotyčná volala a říkala, že jde na, že se jí nechtělo jít na jeden sraz, který mají s tím vedením té cestovní kanceláře a že by měla vlastně na tenhle setkání těch dealerů jít a že se jí nechtělo. A jestli pak uvědomila, že když tam bude, tak že to půjde přes všechny ty dealery a vlastně ti dealery zase budou všem těm klientům, kteří přijdou. A bude to geometrická řada, kterou se to rozšířilo. No, to je fakt jako docela velká síla. A hlavně ty podněty k tomu, co se děje, přicházejí tak neuvěřitelné a lidi píšou básně, píšou příspěvky, chodím různé, chodím různé vzkazy. A některým se třeba mi psali, že se jim vrátilo napojení, které si dávno ztratili a podobně. Je to je to úžasné, je to velká odpovědnost a nikdo si to z nás nezasloužil. Ale je to šance, o které jsem mluvil, pro nás, pro všechny, tak buď si ji chopíme, nebo ji necháme jenom tak. A určitě by to bylo škoda to promarnit. Takže vám chci říct, že i vy, kteří třeba tu techniku nechcete dělat kvantové regrese, ale chtěli byste změnit svůj život, nechá se zasáhnout tím světlem, tak vlastně eh, pokud tou regresí projdete a budete chtít přijmout jako kdyby tu výzvu, tak ji můžete přijmout a můžete působit skrze va sebe na své rodiny. No hlavně je zvláštní, že ti lidi dál mi psali, že se dějou zázraky skoro v jejich rodinách. Vlastně to, je to, je to krásné, to je to úžasné. Co, se, co můžete nést, a právě třeba mnohdy ty vztahy, které nejsou úplně ideální, tak se touto formou v této spolupráci můžou změnit. Pokud si to budete přát, pokud to budete chtít, já, možná, že je čas přát, ale já tenhle příspěvek nechci dělat dneska dlouhý. Ale možná je čas na to, abych vám pustil od jedné naší kolegyně, která najednou, když přijela domů, tak v sobě našla něco, co nikdy nedělala a napsala určitý text, který je částečně veršovaný. No a já vám ho tady dám a pak si k tomu něco řekneme, protože je to opravdu velice silné a já vám docela doporučuji, ať si opravdu tohle silně nacítíte, co v těch slovech je a zkuste tak nějak navnímat to, co to s váma dělá, jak ta rezonance přes vás jde a jaké pocity to ve vás vyvolává, protože to je to důležité. Můžeme tady mluvit o čemkoliv, ale jako nikoho nemůžeme ošálit, pokud je napojený, pokud má intuici, tak prostě přesně tohle jako pozná, jestli tohle je nějaká lež, nebo jestli opravdu mluvíme o tom, o čem jsme, nebo čeho jsme byli svědky. A tady vlastně začíná tenhle příspěvek, tak si ho poslechněte a potom se o tom pobavíme dál. Světelné krystaly, paprsky léčení. Zlou na hory matky země přicházíme, Nás sedm ochránců, v síle Boha světla slunce a veškerého vesmíru. Je čas ochrany světelných probouzejících sebytostí. S podporou Pany Marie a Ježíše Krista vám staletím způsobené rány omijeme a v lásce srdce zacelíme. Abyste po našem boku mohli povstat ve vší vaší síle a pomoci ostatním zažehnout jejich srdce. Pomoci tak matce zemi od tyranie, zoufalství a ničení. Planety se řadí v jeden šik, slunce a dajnichy Nioraj z hory Kurama jim dá zážeh svůj a vše, co na té vaší krásné modré planetě nemá být. Třesk světla smete z povrchu země. Zbytky pavučin, které se přetrhaly, smete voda, láska vaše s pomocí bytostí matky země. Jsou to víly, salamandři, elfové, delfíni a velryby. Z krystalů lemurských pak energie vytryskne, aktivují se u vás schránky nebeské. Jsou to vaše kódy světelné, které odňata vám byly temnotou, pak veškerá energie se spojí v jeden. Budete očištěni a odpojeni od posledních strachů, manipulace a konkláve. Pak nastane v lásce stvořitele nová doba krystalů věčného a dotvoření bytostí, já jsem bytost ve smíru propojený, já jsem v tobě a ty si ve mně. To, co přijde lásky mé, které světlo nesete, chtěl bych vám říci, do nebe ke stvořiteli si ponesete. No, tak co tomu říkáte? Tohle to vypadlo vlastně z jedné dámy, ženy. A tak spontánně, a není to jenom taková prvotina, ona vlastně úplně, jako kdyby překvapená mi volala a říkala, já ti musím něco poslat, protože já jsem něco napsala, já nevím, jak se to, kde se to ve mně vzalo. Ale všimněte si zkuste si, pokud jste to nezachytili, tak si to puste několikrát. O čem je tam, o čem se tam mluví? Jak se tam mluví o tom, jak lidé byli tou temnotou, jak jim byly odňaty vlastně ty světelné kódy? Jak je tam psáno, jak bude planeta očištěna, jak je vlastně teďka ta matka země týrána tím, co se děje, jak nežijeme v ní v symbioze. Člověk si nemusí představovat hned nějaké katastrofy, něco, ale může si představovat, že všechno tohle, když probíhá v lásce, v energii, v síle, tak my spoustu věcí, které, o kterých si dneska myslíme, že je potřebujeme, je opravdu nepotřebujeme, protože v daleko, jako kdyby hlubším napojení, jsme schopni žít v úplně jiné kvalitě a taky v úplné radosti, jako já žiju v tom korporátu a teď jako když poslouchám kolika ty kolegy, jak oni mluví, že ještě 20, 30 let, prostě musí být v tom pracovním procesu a teď sami vidí, jak, se to, tam, jak to tam vypadá a co se tam děje. Jsou z toho zoufalí a říkají, prostě to je na furt. A když chceme tak trošku nějak slušně žít, tak v té práci opravdu trávíme z toho týdne většinu a musíme si udělat nějaké přesčasy, aby jsme alespoň prostě nějaké ty peníze měli. Takže vidíte část peníze. Na prvním místě ten život relativně jsme odsunuli na druhé místo a tu kvalitu vůbec, ty vztahy a to všechno tam není. Teď je tam příslíp těch bytostí, které mají přijít a mají nám pomoci těm, kteří se budou otevírat a kteří budou tomu světlu chtít jít, směřovat, pomáhat, zapojit se do toho, tak oni je v tom nenechají. A my jsme to viděli teďka na tom, co se právě s těma lidma všema děje, jak se jim třeba ty léčebné schopnosti projevily, jak jsou schopni dělat některé úžasné věci, jak v tu ránu jenom po tom kurzu, když přijeli domů, co se dělo s jejím rodinnými příslušníky, jaké změny tam nastaly. To je Opravdu fakt síla a uslyšíte to sami. Až vám to pustím, ty jejich výpovědi autentické, Každé, každý pro vás namluvil vzkaz. A každý ten jednotlivý vzkaz. Prostě uslyšíte. No a bavíme se o tom, bavíme se o tom s různýma lidma, o kterých teďka nebudu mluvit třeba s nimi udělám někdy rozhovor. Ale znáte je z YouTube a máte je moc rádi přikládáte jim velkou jako kdyby vážnost a moudrost v tom, co říkají. Takže opravdu jsme přišli na spoustu spojnic a hlavně ti lidi měli určité zkušenosti s určitým napojením a když byli v hlubokém napojení, tak měli určité jako kdyby projevy, tělesné projevy. No a eh, potom jsme se bavili o tom, a to mi taky bylo řečeno, že že se ty projevy právě projevily tady v tomhle tom velice silně. A že to byl pro ně takový důkaz, že opravdu to jako není něco, co by byl nějaký podvod, jo. Že se to, to, co se tam dělo, se skutečně dělo na všech úrovních. Takže... Eh, přímo, protože ti lidi jsou vymeditovaní, jako opravdu fakt strávili roky a roky touhle prací. A když vám tohle potvrdí a teď se zamýšlíte nad určitýma věcma a začne to do sebe zapadat, tak to je už velká jako si, síla to dělat. No nehledě na to, že i mně prostě chodí doplňky nejenom k té technice, ale k různým dalším věcem, které jsou až neuvěřitelné, v jakém slovním spojení přicházejí. A já když jsem na tom kurzu četl, tak jsem měl tam taky dvě básně, které prostě se mě vylezly, které přeze mě prolezly, tak bych to spíš řekl, protože já jsem nikdy básničky neskládal. A taky to bylo takové zvláštní, že to, co tam bylo řečeno, jsme tomu na začátku moc nerozuměli. Ti lidi tomu nerozuměli. A na konci, když jsem to znova přečet, tak to všichni už pochopili, co čem to je, protože to byly fakt velice zajímavé vzkazy, které tam právě taky jako kdyby protekly. No. Takže to je, to je k tomu, no a to vnímejte to teďka kolem sebe, vnímejte, co se bude dít, co se prostě, jak se bude lámat ten čas a jak to fakt bude hostnout, tak to je už na každém z vás, jak to budete, jak to budete navnímávat. A říkám, pokud byste někdy třeba i měli tu, ten pocit, že byste do tohohle toho společenství chtěli patřit, do, do, té partie lidí, kteří fakt nejsou spojeni nějakou, nějakým, nějakou organizaci nebo něčím, ale ti lidi většinou přijedou a už se těší na to další spojení. A ty jsme takovou vízi, že se může stát, že nás fakt budou stovky. A, a, a budeme si o tom povídat, co se každému děje. A každý prostě to poneseme po svém mezi svým okolím, svými rodinami, svými kontakty. Prostě budeme každý přikládat tu ruku k práci. Nebude to to, že si vždycky někde dáme nějakou osnovu a všichni pojedou prostě podle toho, jako kdyby podle nějakého scénáře. No a e, tady vidíte vlastně, že ty, kde se se stanou součástí toho, té komunikace a budeme je využívat právě k tomu, já já jsem tak jako cítil, když jsem v, tom, v těch regresích tak jako kdyby polevil, tak jsem cítil, že přijde něco, co bude ještě důležitějšího. No a opravdu ta regrese je dost dobrá na to, abyste si ověřili právě to, jak ty napojení, jak ty napojení na, e, vlastně proběhly, jestli tam nejsou nějaké překážky, které by se mělo stát a podobně. Toto je vynikající věc. A taky ještě přijdou další a další věci, já si myslím, že i v tom lečivém charakteru, kdy přijdou jedinci, kteří budou mít neuvěřitelnou sílu právě a budou to, budou to šířit, určitě u nich ještě uslyšíte. No a tohle to všechno je zasluha jejich, že ještě přišli a dali nám šanci, že nám věří, že bychom mohli zkrátka to nést a pokud se budeme řídit těmi radami, budeme dodržovat uh, ty doporučení, které nám dali, protože oni samozřejmě ví, že my máme svobodnou vůli, můžeme dělat cokoliv. Ale uh, otázka je, jestli skutečně budeme poslouchat a budeme naslouchat to, co nám je raděno a to, co nám je říkáno, ověřovat si to v praxi a potom podle toho fungovat a chovat se. No, já vám teďka pustím ještě jeden příspěvek a to je, když jsem, já jsem vytvářel určitou určitou formuli, která prostě má sloužit k ochraně a když jsem ji dotvořil, nebo když mi byla nadiktována, takhle bych to spíš řekl, když to do té mé intuice přišlo, tak Všichni si už mysleli, protože jsem to jednou rozšířoval, a všichni si mysleli, že to už je jako fakt finál, jo? protože spousta lidí, co to slyšela, tak říkala, to je, no, že to není špatné. <laughs> a uh, potom, během chvílky, uh, mě přišla taková jedna věc, protože když přišla, když ta ochrana se rodila, tak si představte, že vlastně tři lidi k tomu přispěli a vlastně dali tam tři body, z kterého vyšel jeden bod a pak byl doplněný o všechny ty tři a přidán ještě další, který vlastně to celé rozšířil. No a to je ta speciální ochrana, kterou vlastně obdrží každý ten člověk, který vlastně jako kdyby přišel, protože je to potřeba a obdrží to v té regresi, kde se vlastně, kdy se, kde se, projevil, zdalí je to pořádně ukotveno a jestli tam není nějaký problém. Vím, o čem mluvím, protože jsem tím prošel. A teďka vlastně přišlo taková myšlenka, že to, že ta intuice, když se s tím naučíte pracovat, tak si řeknete, hele, to je můj nápad, jo. Ale ono to je většinou, že vám něco přijde a teď si řeknete, no buď to je to můj nápad, anebo je to něco ještě víc. Jako. A teď to je třeba zachytit a rozkodovat. Jo? No a když jsem se právě díval na ty osy, jak kolikrát jdeme nahoru a dolů, jednou jsme v té letargii, potom v té euforii, a prostě vlastně letí ta křivka nahoru a dolů a teď my potřebujeme vlastně jako kdyby se uchytit do toho středu. No a teďka jsem to tady tohle to povídal pár lidem a jim to taky docvaklo a říkám, helejte se, to je, ta ochrana je fajn, jako, ale vemte si, že to je jako, když pročišťujete prostě něco a prolíváte to, vlastně prostě máte tam ten čistící prostě, který to všechno vyčistí, no ale pak to potřebujete proplachnout, že? A potřebujete to, to proplachnout čím? No, aby to všechno bylo čisté a ustabilizovali jste se mezi těma dvěmi póly, kdy jedné strany budete chránění a z druhé strany prostě vám přiteče to, co potřebujete do toho života, tak byla potřeba ještě udělat jedna věc a během velice krátké doby jo, mě volala jedna moje kolegyně a říkala, teďka, teďka to na chviličku zavěsím, protože mi někdo přišel tady, za chvilinku se ozvu. A já jsem, když ona to pověsila, tak, mi, tak jsem si říkal, hele, než ona to, a mi to přišlo právě, jo, ten text. A já jsem říkal, než ona zavolá zpátky, tak to bude hotové. A pak jí to přečtu, co si o tom myslí. Určitě by vám to potvrdila, kdyby tady mohla mluvit a určitě tady zase ji někdy přivítáme. Je to Lucka, která tady byla jako květina. No a teď, teď se vlastně stalo to, že fakt ten text se zrodil a pokud budete chtít, tak tu techniku si můžete podle tohohle, my vám ji samozřejmě tady bez problému poskytneme, protože opravdu se můžete znovu napojit. Uvidíte, co to s váma udělá, můžete o to požádat. Můžete o to požádat svými slovy, anebo si poslechněte tento text, který zase opět jsem nechal namluvit. A Zase navnímejte, co to s váma bude dělat, jakou rezonanci to ve vás bude vyvolávat. Zase já si vůbec žádné vlastnické práva tady nepřisvojuju. Jo. To, že jsem to napsal, neznamená, že jsem to vymyslel anebo vytvořil, to už vůbec ne. E, si zkrátka přišlo to a je to pro vás, pro vás, pro všechny, kdo to budete chtít použít. Tak jo, tak já vám to teďka pustím s vaším dovolením. Žádost o nejvyšší napojení. Jako bytost vědoma si své svobodné vůle a nyní ji plně a na té nejvyšší nespochybnitelné úrovni uplatňuji. Žádám úplně všechny bytosti pravého a jediného, opravdového čistého světla a lásky a tvůrce těchto bytostí, čisté čiré opravdové a pravé světlo a lásku. O nejmocnější a nejsilnější napojení na světlo, kterou lze bytosti na této zemi a v této existenci poskytnout. Právě nyní a teď a od tohoto času až na věky napříč časovou a dějovou osou ve všech existencích, ve smírech a všech mých bytích od mého prvostvoření. Toto napojení na pravé a jediné světlo Stvořitele a Boha se aktivuje s každým úderem mého srdce na maximální možnou úroveň a sílu a nikdo a nic toto napojení nemůže zrušit, obejít nebo prolomit a neexistuje zde uplatnění jakékoliv smlouvy paktu pečeti a ostatních pojistek o vstupu a to na jakékoliv úrovni. S každým nádechem se víc a víc pravého a jediného světla a lásky vlévá do mého těla, prosvětluje jej a naplňuje. To se děje na všech úrovních bytí a ve všech dimenzích a časoprostorech. S každým mrknutím oka pročistuji a zvědomuji své smysly, Vnitřní zrak a napojení intuice na světlo a lásku. Vše, co nyní uslyším, uvidím, ucítím, navnímám, bude neustále růst a sílit a budu vyslancem světla a jeho nositelem ze svobodné vůle, abych nezištně pracoval a předával tuto pečet lásky a světla dál a rozžínal další bytosti, jenž na tuto příležitost čekají a dlouho po ní touží. Nechť mé kroky hlídají a při tomto konání doprovázejí všechny pravé a jediné bytosti světla a lásky. Tato napojení je posvěceno jediným a pravým stvořitelem všeho pravého světla a nejčistší lásky a to v každém bytí a bez konce. Staniš se nyní a přetrvej na věky věků do konce všech existencí. Hledajte se, co k tomu říct, takže takhle to je, no a... <laughs> já jsem říkal, že opravdu tam se dějou veliké věci a i ty, i ty mnohé zprávy a teďka chci říct, možná i úpravy těch technik probíhají tak rychle, že já to nestačím přepisovat, protože to je opravdu takový hukot, kdy vám fakt jako pořád dochází nové a nové věci. A je to možná dobře, no, tak spěchá se na to, aby se tady něco stalo, aby se tady něco změnilo. No a já bych vám jenom chtěl říct, že nemejte obavu, pokud třeba i nemáte zájem vůbec dělat regresní techniky, ale taky byste chtěli, nebo potkáte se s někým, kdo ve vás tu svíci rožne. A uvidíte sami, třeba budete mít taky touhu to jako kdyby zapálit naplno. Takže všichni, kdo se snažili nějakým způsobem do toho dostat, do toho kolektivu, tak se dostali nebo přijdou na ten další, na ten další seminář. A pokud byste měli chuť a náladu setkat se se zajímavými lidmi, prožít něco netradičního, být svědky právě něčeho, co se vymýká lidskému chápání a v prvé řadě být svědky své osobní proměny na té základní vlastně linii tady toho žití, tak určitě jste vítání. A můžete použít ten e-mail regreseradek regrese seznamcz a můžete mi tam třeba napsat komentáře nebo můžete mi tam psat svůj životní příběh nebo i to, že byste třeba někdy v příštím čase, v příští době chtěli být součástí tady tohohle setkání. A já si někde budu dělat databázy a jak předpokládám, že další, pokud to světlo nebude chtít jinak, že další setkání bude nikdy na hře. Protože opravdu, aby bylo už teplo, aby všechno rodilo, rodilo nový život a bylo to krásné, tak jsem si říkal, že hroby bylo krásné. Tak potom bychom zase něco uspořádali a mohli byste toho být přítomní, třeba i vy, co to posloucháte a kde se to ve vás někde hnulo. A říkáte si, že byste tohohle chtěli být taky součástí. Je to možné. Není vůbec důležité, jak daleko jste. Je důležité, abyste ve svém srdci to měli tak nastaveno, že to chcete, že chcete pomáhat, že to bude nezjišťné, že zkrátka jste tady a nabídnete se tomu světlu, aby jste mu pomáhali. A jak jste to slyšeli v tom prvním příspěvku, kdy budete stát bok po boku s těmi vysokými světelnými bytostmi a budete se snažit změnit tento tok na té zemi. Možná jinak, než si všichni mysleli. Žádnou revoluci, ničím takovým, žádným převratem, žádným vykřikováním jde na náměstích. Tak jenom, že budete. Je to sila, že? Je to ty slova, někdy ten dopad a vůbec význam vám dojde až třeba za nějaký čas, ale dojde. A to je to důležité. Takže přátelé, já se s vámi loučím pro dnešek. Za jdu do práce. Je to nepříjemné, ale nic s tím neudělám, takže bohužel musím. Budu se snažit to ještě vyrenderovat a šoupnout to tam. Mám na to čtvrt hodinky, tak snad to dopadne. Já vám přeju krásný den a zase nikdy příště.